ديت200 a bude levá 3-5, levá 3-5 a rozbalí 200 středem, 200 středem a bude pravá 3 a 30, brzda, brzda, pravá 9, brzda, brzda, pravá 9, 200, 200 a je pravá 2, řeš levá 6 a rozbalí 50, řeš levou 6, rozbalí 50 a do levé 3, do levé 3, 30 a brzda levá 6, 30 a brzda levá 6 a 100, brzda, brzda, retarder, zprava dvojkový, ale bude levá 2, a pojď, pojď, levá 2, 50, pravá 3, 3, full, pravá 3, 3, full, řeš levou 3, řeš levou 3 a rozbalí 50 zleva a bude levá 3 full, řeš pravá 3 dlouhá na horizont, full popravu a rozbalí středem 250 vlásenkou. Pojď a rozbalí středem 250 vlásenkou, full do brzda pravá 5 krátká, do brzda brzda levá 8, brzda brzda pravá 5 krátká a brzda brzda levá 8, odboč, šotoguma, do pravé 3, a levá 8, nadjeď guma a 500 full, 500 full a bude pravá 2, pravá 2, řeš levou 3, řeš levou 3 a bude znovu 50 a bude levá 3, 50 levá 3 a brzda brzda retarder zprava dvojkový a pravá 2, pravá 2, 150 a bude brzda brzda, pravá 10, odboč guma, jo, hezky čistě, pravá 10, odboč guma, tak, a do levé 10, úzko, krokem, a je levá 2, pojď, levá 2, do pravé 3, guma, pravá 3, guma, 30, bude 30 a levá 3, guma, a řeš pravou 6, guma, rozbalí 30, rozbalí 30, do pravé 6, 8, šoto, guma, a brzda, brzda, levá 9, klouže, šoto, hupy, hopy, a 50, 50, pravá 6, pravá 6, guma, řeš, levá 6, šoto guma a do horizont, pravá 1, full, zprava, 150 a teď to drž až do cíle, 150, bude pravá 2, full a 200, 200 a pojď drž to až do cíle, pojď, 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 ještě, dobré, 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 dobré.